Dobrý den, já vás vítám v pořadu Móda bez mula a celý tento díl si budeme povídat o kolekci značky Monari. Monari je kvalita, výborné střihy, výborné materiály, je to značka z Německa, která je prostě kvalitní. A kde ji koupit? Je to jednoduché na www.lagabriela.cz. Tento díl rozhodně nebudu sama, pomůže mi kolegyňka z La Gabriela Ostrava, kolegyně Anet, kterou můžete každý den potkávat na prodejně v Ostravě. A jak ta kolekce vlastně vypadá? Pojďme se na to podívat. Anet k nám, aby nám něco pověděla o této kolekci, protože už jí má tady týden u sebe na prodejně, takže ona jí má, zná zleva zprava. Tak pojďte, Anet. Dobrý den. Tak, jak se vám líbí kolekce Monari? Je to poslední kolekce tohoto roku, podotýkám. Tak jaká je? Úžasná. Pro mě naprosto úžasná. Moje barvy, skvělé materiály, prostě super. Mm-hmm. Ty barvy, když Anet zmínila barevnost, tak jak vidíte, je to zase opět taková ta lomená bílá, je to černá a doplňují jí barvy studené, takové bouřkové, modré. Takže tato kolekce je spíše pro studené typy, obecně pro studené typy. No a Anet, řekněte nám nějaký svůj oblíbený kousek, protože jistě máte nějaký oblíbený kousek z té kolekce. Mám třeba tady k tato mikinu. Když se podíváte zepředu, je čistá černá, z boku jsou kamínky, tady ten lampa s kohoutí stopou, takže vlastně tohle to je můj oblíbený kousek. Mm-hmm. Vlastně kromě této mikiny je vlastně i tady k tento svetřík, který vlastně sedí všem, je fajn v tom, že vlastně jakoby takový grafitový, tady má kamínky a hlavní výhoda toho je, že vlastně tady má víc pávky a když někdo nechce, tak si tu víc pávku odepne a vlastně může to mít jakoby bez víc pávky. To si myslím, že je fajn a že mnoho žen ocení. Uh-huh, uh-huh. K čemu jsou tam ty víc pávky? Jako, víte, že víc pávky dlouhou dobu nebyly vůbec in. Je to tak? Uh-huh. Ztratily se. K čemu víc pávky ve svetru? Někdo má užší ramena, mm-hmm. tak vlastně když si tam dáte víc pávky, tak bude mít jakoby větší ramena, bude to působit, lépe. Hlavně ženy, co jsou hodně drobné, tak je to pro ně výhoda ty víc pávky. Určitě, určitě. Takže kdo chce, si je tam prostě nechá a kdo nechce, tak je vyndá. To je perfektní. Já bych ráda podotkla, vy už víte z předešlých videí, že Anet je typ postavy hruška a to je přesně ono. Když potřebujeme ty ramena vyvážit s ohledem na plnější boky, tak vlastně nám ty vycpávky pomáhají. To samé dělá tenhle krásný stoják, který je takhle jakoby přinechaný. On je nádherný v tom, že vlastně neskrátí vám ten krk jako klasický rulák, drží krásně fazonu, no a celá ta pozornost vám nejde vůbec na tuto partii, ale jde vám pouze tady na tyhle ty části. Takže velice, velice chytrá mikina a jak řekla Anet, je to prostě minimalističtější kus, který možná na první pohled byste řekli jako asi nevím, ale oblečený je perfektní. Tak a pojďme se podívat, jak to teda zase oblečené vypadá. Thank you.
ještě stále nemáte některé dárky pod stromeček, tak my máme tip. A Anet, proč zrovna tyhle dvě trička? Právě proto, že jsou tak originální, tím, že vlastně tady tahle žena má na sobě tylovou sukinku, kamínky, je to jakoby ve 3D, tak to vlastně působí mladistvě, hravě a může si to oblézt vlastně každá žena. Mm-hmm. Buď tady s tím krátkým rukávkem, anebo když někdo nechce krátký rukav, přece jenom už je chladněji, tak můžete i s dlouhým rukávem, tady jsou vlastně kamínky a působí to vlastně harmonické, je to pěkné, protože já jsem si to třeba oblékla, vypadalo to dobře, oblékla si to paní, která je poměrně starší, bych řekla ode mě, a opravdu to na ní taky vypadalo. Takže když si třeba žena řekne, to je pro 20-leté, není to tak, je to prostě pro všechny věkové kategorie a u nás se navíc na věk nehraje. Ano, přesně tak, u nás se na věk nehraje. Věk je jenom číslo, vy to víte, je to jenom nějaká iluze, kterou my si říkáme, že ještě můžem, nebo už nemůžem, můžete všechno, co chcete. Zůstaňte ve svém stylu, zůstaňte v tom, co máte ráda. A pokud vás zaujalo toto tričko, tak vymažte věk, vymažte všechny předsudky a na vás už je jenom si vybrat barvu, buď krémová nebo černá. Já Anetce moc poděkuju za to, že tady se mnou dneska byla, že byla součástí tohoto dílu. No a vy, když budete chtít vidět naživo, budete chtít si poslechnout třeba i nějaké rady, tipy, triky na to, jak se oblékat, jak obléct si svoji postavu, tak zavítejte do La Gabriela Ostrava. A já se na vás budu těšit. Já vám děkuji, že jste sledovali pořad Móda bez mola. Na www.lagabriela.cz najdete všechny krásné kousky z poslední kolekce Monary. A já bych vám ráda ještě nakonec řekla pravdu. Jakou pravdu? No, o tom, kolik nás vlastně navštíví lidí, protože v médiích je všechno možné a možná tyto malí živnostníci, podnikatelé, kteří mají tyhle ty malé obchůdky, vám nikdy neřekli, kolik je za den vlastně navštíví lidí. Ať už dříve, než byla tato situace, anebo teď, tak průměrně Ostrava mívá kolem 10 lidí za den. Je to bezpečné, jsme schopni za vámi vydenzifikovat snad úplně všechno. Máme parní žehličky. Vůbec se neobávejte k nám přijít, protože 10 lidí za den ve velkých obchodních centrech napočítáte jenom na určitém metru čtverečním 10 lidí, například třeba u rohlíku. Takže věřte nám, jsme bezpeční a La Gabriela Ostrava má tento počet, La Gabriela Opava potom zhruba 20 lidí. Ale díky tomu, abyste se cítili komfortně, tak jsme natáhli otvírací dobu a nyní je od 9 do 7 hodin do večera, plus jsou tam víkendy, kdy se na vás opět těšíme od 10 do 4 hodin. Takže všechny informace dáváme na Facebook. Kdykoliv kliknete na Facebook, budete vědět, jak máme otevřeno. My se na vás moc těšíme a já mám jednu velkou prosbu. Moc nám pomáháte i přes e-shopy, že si objednáte. Je pravda, že nebýt toho všeho a vás, kteří na nás nezapomněli ani v tom předvánočním čase, tak už bychom tady skutečně asi nebyli. A já tímto velmi, velmi děkuji a prosím vás o jedno, sdílejte. Je možné, že v České republice se nacházejí ženy, které touží po kvalitě, touží po kráse, nebo třeba by si chtěli poslechnout nějaký z našich dílů, ale neznají nás. Je to jednoduché. Tím, že nás sdílíte, nám pomáháte. Sdílejte, dejte vědět okolí, že existujeme my, La Gabriela, že tu práci děláme srdíčkem a třeba nám tak pomůžete přečkat tyto těžké časy. Děkuji vám ze srdce, uvidíme se příští čtvrtek opět zde v 18 hodin.